Tak přejeme krásný první den prázdnin. Já jsem si po dlouhé době k rozhovoru pozvala Martina Rozhoně. Vítej, Martine. Ahoj a moc děkuji za pozvání, těším se, o čem si budeme povídat. Já taky. Musím říct, že už začátek je zajímavý. Vypadá to na zajímavý rozhovor, protože jsme po velkých horkých, jak se to řekne, po velmi horkých dnech. A já jsem v podkroví, tady mám docela vedro a Martin zase honí mouchy u sebe. Tak jo, já jsem si Martina pozvala jako velmi zajímavého člověka, jako inspirativního člověka, který vnímám, že v tom svém vnitřním i vnějším životě ušel velký kus cesty. Martine, já si myslím, že tě hodně lidí zná, že já bych tě nepředstavovala takovou tu klasickou tvojí minulostí, ale spíš bych se tě zeptala, protože si dneska budeme povídat o hojnosti, o naplněné hojnosti, možná o penězích, o tom, co s tím všem souvisí, jak to souvisí s naším mindsetem. Jak teďka vnímáš sám sebe? Jak teďka vidíš sám sebe? Jak bys teďka mohl představit sám sebe aktuálního Martina Rozhoně? Tak děkuji za killer otázku hned na začátek. Už dávní řečtí filozofové říkali poznej sám sebe, že jo? To je to nejdůležitější téma. Takže já sám sebe poznávám, jsem v nějakém procesu poznávání sebe sama a své podstaty pod těma všema nánosama, který si vlastně tady pochytáme v dětství nebo možná i z nějakých minulých životů. Takže, jak říkáš, procházím si nějakým vývojem a řekl bych zráním jakoby té duše. A kým jsem dneska? Tak já to řeknu tak trošku i zpětně si pomůžu. Byl jsem podnikatel mnoho let, budoval jsem vlastní firmu, pak jsem investoval do startupů, teďka se starám tady o naše retreat centrum Boží a předávám právě nějakou esenci spirituality v biznisu a naplnění hojnosti. Ale co jsem to já, že jo? Protože tohle jsou nějaké věci, které skrz země vlastně nějak vcházejí do toho světa, které vlastně mě baví, naplňují, které vlastně tvořím. No, já bych možná řekl, že jsem takovej jako tvůrce, že esence moje je tvůrce, protože neustále něco tvořím, ať už dřív v tom biznesu, nebo teďka možná víc jako tady na tom fyzickém místě, nebo v tom našem vnitřním světě. Tak to bych řekl asi, že moje primární esence. A to, co mě vlastně baví neustále, tak je takový nějaký jako zkoumání, jak funguje ten náš svět a naše realita. Takže já říkám, že jsem takový ten odhrnovač té opony k té skutečné realitě. Takže to nějak přes svůj život a přes příběhy ostatních, o kterých se bavím s nimi, tak zkoumám, jak to vlastně celý funguje. A vlastně i to téma, o kterém se asi hodně budeme bavit, tak je právě ta esence hojnosti, kterou já nějakým způsobem nesu, ať už jako z toho biznisového období, nebo teďka zase trošičku jiným způsobem, spíš právě ohledně nějakého jako našeho vnitřního nastavení, ať už tomu říkáme mindset, nebo abych tomu i řekl trošku soulset. Takže to je něco, co nějak teďka cítím, že skrze mě jako přichází do toho světa. No. Tak nevím, jestli jsem to popsal dostatečně, ale teď asi víc nedám. Děkuju, popsal jsi to prostě krásně. Teďka, tady a teď. Soulset. Já se budu snažit o nějakou esenčnost a možná ty otázky budou takový trošku, ale věřím, že si to prostě sedne ke spokojenosti nás obou a zároveň, aby to mělo přínos pro ty, kteří ten rozhovor budou poslouchat. Já bych možná začala jako úplně od začátku, tak jak já to vnímám. Martine, vlastně my se k hojnosti, k tématu, k té esenci, co to slovo vlastně nese, ať je to hojnost, anebo ať jsou to peníze, tak my se k tomu nějakým způsobem vztahujeme. A ten vztah může mít jako mnoho různých podob, mnoho různých nálepek, mnoho různých podmíněností může mít, ať o tom víme, nebo ať o tom nevíme.
Když bych se tě teďka zeptala cíleně ne na hojnost obecně, ale na peníze jako takový, a zeptala se na tvůj vztah k nim, jak ho vnímáš, a nebo jestli vlastně v průběhu času, protože tvoje cesta podnikatelská vlastně by se dalo říct zvenku, že dá se to označit tím, že byla velmi úspěšná a že je stále velmi úspěšná. Tě opravdu vnímám jako nositele té esence hojnosti i té finanční. Jaký je teďka, nebo jak se proměňoval v průběhu času ten tvůj vztah k penězům jako takovej? Tak já když jsem vlastně byl malej nebo dospívající, tak jsme vlastně doma moc těch peněz neměli, protože maminka byla samoživitelka a já jsem chodil na střední na vejšku, takže mě musela nějak podporovat v tom. A vlastně v podstatě jsem někdy byl na hraně jakoby, teď nechci říkat chudoby, ale spíš jako nedostatku, jo? Že říkám často takovej ten můj příběh, když jsem třeba v pátek na vejšce se rozhodoval, jestli si koupím bagetu nebo lístek na vlak domů, jo? Protože jsem fakt ty peníze neměl. A nebo jsem se koukal, jestli jogurt stojí 3 koruny nebo 3,50 a bylo to pro mě fakt jako velký rozdíl. Jo? Takže musím říct, že ten počátek mýho života nebyl úplně spojený s nějakou jako velkou hojností a ani jsem nějak nevnímal, že mám k tomu nějaký jako specifický přístup nebo něco takového. A ta hojnost se vlastně začala objevovat až vlastně v těch dalších fázích mýho života, když jsem začal podnikat. A zejména pak ještě v tom dalším období, kdy jsem prodal firmu a tak dále. Já jsem to nikdy neměl tak, že by ty peníze pro mě byly cílem, že bych prostě si řekl, hele, tak na čem teda vydělám ty prachy a půjdu teda jako podnikat. Ale já jsem začal podnikat tak, že jsem založil informační web celostní medicína.cz, který byl o alternativní celostní přírodní medicíně, která mě hodně pomohla z těžkých jako zdravotních problémů, který jsem měl. A tak jsem vlastně chtěl nějak tyhle ty informace zpřístupnit lidem, protože mě pomohly a před těma 25 lety ještě nebyly vůbec tak běžný jako dneska. A pak jsme k tomu udělali e-shop, aby se to dalo nějakým způsobem financovat, protože já jako chudej student jsem neměl ty peníze na to, aby se to nějak dalo financovat ve smyslu nějakých programátor, web hosting, grafik a tak dále. A takhle jsem vlastně začal podnikat a z toho vzniknul vlastně miliardový Vivantis, e-commerce společnost mezinárodní, která svým způsobem by se dalo říct, že byla takovým jako vedlejším efektem toho, že jsem dělal to, co jsem jako cítil, že je pro mě a pro ostatní dobrý. A to si myslím, že je jeden jako z dobrých principů a základů, i vlastně v naplnění hojnosti to učím, že bychom neměli ty peníze jako primárně po nich toužit a mít je jako cíl, ale že bychom měli dělat to, co nás vlastně hluboce naplňuje, to, co nás baví, to, co cítíme, že skrze nás se chce manifestovat do toho světa. A když máme ten správný mindset a soulset, tak vlastně ty peníze k nám potom přijdou v úvozovkách sami. Jo? Je to samozřejmě potřeba odmakat ve hmotě, ale staneme se takovým principiálně jako magnetem na peníze oproti tomu, aby jsme je někde jako honili a honili se jako za nima. Jo? Takže spíš můj ten přístup je jako umožnit, aby ta neomezená hojnost, která tady vlastně je pro nás připravená, se mohla manifestovat do našeho života. A k tomu je právě potřeba jako respektovat mnoho různých principů, než aby jsme my nějakým způsobem jako, když to tak řeknu, těžce rubali ty prachy ve hmotě na úkor často sebe a ostatních. Jako. Děkuju. Ty jsi mi zároveň odpověděl vlastně na tu otázku, kterou já jsem chtěla navázat, jo, ale já se stejně zeptám, protože myslím, že to je důležitý point, kde se trochu zastavit. Co se děje, když primárně já vlastně chci dělat něco kvůli tomu, abych získala peníze, abych vydělala peníze? Tak ono je vždycky dobrý koukat se, z jakého místa ta tvoje motivace jako přichází. Jo. Samozřejmě můžeš být, já nevím, matka samoživitelka, která se potřebuje postarat o svý děti a fakt ty peníze nemá. A pak samozřejmě motivace jako vydělat nějaký peníze na základní životní potřeby je jako v pořádku principiálně, ale samozřejmě jako z jakého místa to dělám. Jo? Jestli to dělám z místa strachu, tak vždycky to bude nějakým způsobem ovlivněný těma právě aspektama toho strachu, který do toho vkládám.
A nebo to dělám z místa nějakého ega, že třeba mám těch peněz dost, ale moje ego prostě chce být nejbohatší člověk na světě, nebo si koupit 20 Ferrari, nebo já nevím co, všechno. A vlastně zase to dělám z toho nesprávného místa. A pak buď ty peníze vůbec se mi nepodaří si manifestovat do života, nebo se mi podaří je zmanifestovat, ale bude to mít pravděpodobně nějaký negativní dopady, ať už na mě nebo na moje okolí. A nebo ty peníze získám, ale zjistím, že tam není to štěstí, že vlastně jsem je získal, mám těch 20 Ferrari, ale vlastně nejsem vůbec šťastný. Takže má to mnoho jako takovýchhle aspektů, který je dobrý nějak o nich vědět a pracovat s nima a vždycky se vlastně koukat, z jakého místa ta moje motivace vychází. Pokud je to z nějakého strachu, ega, zranění, který my jsme vlastně drivovaní, z toho vychází 80%, 90% naší motivace, tak se nám to vždycky nějak projeví negativně v tom výsledku. Ale ten život nás jako vlastně skoriguje díky tomu. Jo? My zjistíme, že tam není to, co jsme hledali a jsme nucení vlastně přehodnotit ty naše motivace a to vlastně s čím do toho jdeme. Pro mě ta nejzdravější motivace je vlastně koukat se, co mě jako hluboce baví, co mě dává jako hluboký smysl, jaký jsou ty moje dary, jo? Co vlastně, proč jsem tady na světě. A často my se ani na tohle to neptáme, my prostě vezmeme nějakou první práci, která je tady po ruce a je jakž takž dobrá, ale ne vlastně ta správná pro nás. A často se ani neptáme, co jsou vlastně ty naše dary a co je naše poslání. To bych řekl, že jsou jednotky procent lidí, kteří se tím nějak vědomě zabývají. A řekl bych ještě, že 90% z těch lidí nebo 80%, kteří se tím zabývají, tak možná sice k tomu nějak jako dojdou, že hele, tohle by mě asi jako bavilo, naplňovalo, ale vlastně si to zavřou ve smyslu a nejsem v tom dost dobrý, anebo neuživilo by mě to, anebo teď ještě ne, až splatím hypotéku, nebo něco a vlastně to odsouvají a neudělají jako ten skok do té důvěry a tím pádem se jim to nezmanifestuje v té hmotě. Takže já bych řekl, že lidi, kteří opravdu jako žijou tady svoje poslání a ještě teda z toho mají tu hojnost, tak je 0,01%. A jako já vnímám, že moje mise je právě tohleto 0,01% aspoň trošičku jako pomoct lidem zvýšit, protože já jsem dostal nějakým způsobem dary do života, že tohle do určitý míry umím a vlastně začal jsem jako zjišťovat, jaký jsou ty principy, co mě vlastně k tomu dovedlo a předávám to vlastně v naplnění hojnosti formou ať už nějakých fyzických retreatů nebo teďka připravovaného e-booku a tak dále. Díky. To bylo 5 otázek. Je to skvělý, protože děkuju, že to takhle vlastně popisuješ naprosto v kostce. Mě k tomu ještě, když jsi mluvil o tom místě, ze kterého vlastně vystupujeme, ze kterého my tvoříme, co je ta naše jako motivace vlastní, tak my často, nebo ještě jinak se zeptám, co je důležité v tom místě udělat, protože my to často vlastně nevíme. My často jako nevidíme, že nejenom, že to je náš nějaký hlas, vnitřní sabotér, cokoliv, ale že to je vlastně to naučení zvenku, co nám dává ty klapky na oči, co nás dává do té krabičky. Co je v tu chvíli vlastně důležitý? Už vidím, že ti to jde. Jo. My vlastně z 90, já nevím, 5-8% jsme řízení nějakýma našima automatickýma podvědomýma programama. Že? To už i dnešní věda k tomu došla. A tím pádem my vlastně žijeme na základě naší minulosti, na základě zkušeností, které jsme si nějakým způsobem naučili, na základě těch programů, které nás samozřejmě chránili od nějakých možná negativních zkušeností, které jsme zažili, ať už my, nebo naši rodiče samozřejmě, nebo i nějak ten rod celý a to naše okolí. A je to na jednu stranu skvělý, že nás to chrání před těma negativníma věcma do určitý míry, ale současně my vyměňujeme tu míru kontroly, jo, kterou si tímhletím jako držíme, za jakoby zlomek našeho potenciálu. To znamená, čím vyšší míru kontroly držím a jednám vlastně na základě těch strachů, racionality a těchto jako naučených věcí, tím jakoby nižší míru potenciálu svýho jsem schopný využívat, protože se pohybuji jenom vlastně v tom už naučeným. Takže já říkám, že tady je potřeba začít chodit za hranici komfortní zóny
ať už nějakýma malýma krůčkama postupnejma, anebo i velkým skokem do propasti, kdy opravdu se rozhodneme jako uvěřit tomu, že můžeme opravdu dělat to, co nás hluboce baví, naplňuje a mít za to tu hojnost a uděláme nějaký velký krok, že třeba dáme výpověď zaměstnání, ačkoliv nevíme ještě vůbec, co budeme dělat. Jo? Fakt jako vůbec nevím. Mám tady nějaký jako svůj jistý příjem, akorát cítím, že už to není to, co mě jako baví a ty velký střelci, jako občas já, to dělají tak, že prostě dají výpověď. Jo? A teď čekají, co se stane. A samozřejmě to 99% lidí neudělá, zůstává v té práci, která je jako nebaví, nenaplňuje. A vlastně jako ty zbytky energie, který mají, který je často jako velmi málo, možná jako chtějí použít právě na to nový. Ale pokud já chci to nový, tak do toho musím dát jako maximum té energie a maximum důvěry. Takže musím něco starého opustit. Typicky právě třeba to nevyhovující zaměstnání, abych vlastně celá ta energie se mohla přesměrovat do toho nového, byť je to samozřejmě spojený jako s obrovským strachem, který jako přirozeně jako u každého, s tím jako nevím vlastně, vůbec netuším, co budu dělat. A je dobrý dát si nějaký čas pro sebe. Fakt jako se uklidnit, protože jak my jsme zvyklí furt šrotovat tou naší myslí, furt prostě koukáme do nějakých displejů, konzumujeme informace, s někým se bavíme, jsme furt jako v tom vnějším světě. My se potřebujeme jako naladit na ten náš vnitřní svět, na ten jemný šepot naší duše, aby jsme vlastně uslyšeli to, co nám ona říká, jo? Pokud chci opravdu dělat to, co je tady mý poslání a to, co vlastně mě hluboce naplňuje, má se skrze mě manifestovat do toho světa. Takže mě třeba pomáhá ústraní, ať už jako chodit do přírody, nebo teď jsme tady na Božím otevřeli poustevnu vlastně pro tyhle ty případy, že může člověk na pár dní se tady zavřít v přírodě, nebo pobyt ve tmě, ten je úplně jako skvělej, ale není samozřejmě pro každýho, protože to už je trošku jako náročnější, se ti vypnou vlastně celý ten vnější svět se ti vypne a tobě jako chce nechce se začnou vynořovat ty vnitřní věci, které jsi možná dlouho potlačovala a často se tam ukážou i věci, které jako nechceš vidět. Jo? S tím se člověk musí potkat, aby si tím prošel a pak naopak mohl vidět ty věci, které tam jako jsou pod tím schovaný. Děkuji. A právě se i koukal, z jakého místa to je. A možná ještě, když to doplním konkrétně, v tom ústraní někde bych si kladl ty otázky, co mě vlastně jako baví, co mě jako dává ten smysl, co bych chtěl dělat, i kdyby mi za to nikdo neplatil, nebo kdybych měl miliardu na účtě, co bych vlastně jako opravdu jako chtěl dělat. Jo? Je potřeba tomu dát nějaký čas, ono to chviličku ta hlava vymýšlí nějaký blbosti a teprve až když se trošku jako sklidníš a dostaneš dovnitř, tak ti začnou jako nějak nejasně vyplouvat ty obrysy toho skutečného. A většinou to není tak, že to jako hnedka uvidíš, jo? Že teď jdu prostě na den do lesa a tam prostě mi přijde jako, co je moje poslání. Jo? Většinou je to v takových jakoby nejasných náznacích z více jakoby zdrojů. Já tomu říkám sledovat znamení u cesty nebo číst realitu mezi řádky, protože vlastně to vnější prostředí a vnější okolí, když se dostatečně sklidním a naladím se na vnitřek, tak mi bude nějakým způsobem napovídat. Jo? Třeba uvidím nějaký tvar mraku, který ve mně něco evokuje, jo? A to mě dovede k něčemu zase dalšímu, pak když o něčem přemýšlím, tak třeba vyskočí srnka ze křoví, jo? A takový vlastně trošku šamanský možná přístup v tomhle, protože ta vnější realita nám je hodně schopná, nebo 100% nám reflektuje to, co máme uvnitř, akorát my jsme se vlastně jako zapomněli jsme to umět číst, jo? Což vždycky prostě v té historii se umělo, ať už ty indiáni, nebo šamani, nebo různí další lidi, když jsme byli ještě propojeni s přírodou. Teď jsme se od toho odpojili a jsme vlastně strašně v tom vnějším světě, jsme strašně v racionalitě a máme pocit, že to všechno vymyslíme a že všechno budeme mít pod kontrolou. Ale na druhou stranu je potřeba se podívat, kam jsme se s tímhletím přístupem dostali jako společnost z hlediska jako depresí a z hlediska prostě naší nespokojenosti a nenaplnění. Takže já vnímám, že je potřeba se trošku vrátit tady v tom k té naší přirozenosti, kterou jsme miliony let prostě měli. A samozřejmě to neznamená jako vzdát se nějaký jako hojnosti a těch jakoby vymožeností, které dneska máme, to vůbec jakoby ne, ale tyhle ty dvě věci vlastně propojit. Protože pro mě naplněná hojnost je právě propojení těch spirituálních principů, ale právě s tou hmotou. To znamená, můžu žít jako ve velkém dostatku, ve velké hojnosti, ve všem, jakoby, co potřebuju, co chci, ale vlastně z toho správného místa v souladu právě se sebou a s tím celkem. Já si umím představit, že v průběhu toho, co si vlastně teďka přibližoval to, jak ty vnímáš, co je potřeba udělat, tak se u mnoha různých lidí
vzhledem k jejich nastavení může, jako budu sledovat srnku, jo, jako no jasně, tak teď nemám peníze a půjdu jako se někde zastavit. Já bych jenom chtěla říct, že tyhle ty myšlenky, tenhle ten neviditelný vnitřní svět je přesně vlastně ta nápověda, že to je to, čeho si můžeme všímat a nemusí to být jenom v ústraní. Toho si každý kdokoliv může všímat teďka při tomhletom rozhovoru, pokud ho poslouchá, co se v něm objevuje. Přesně. Je skvělý si dopřát čas, ale vlastně to gro, který já vnímám, který já neustále u sebe i objevuju a prozkoumávám a moc mě to baví vlastně tohle téma, tak je to každodenní. Ty maličký podívání se do sebe, zastavení se sebou, přesně všimnutí si těch momentů, odkud já teď teda přemýšlím. A ještě bych tady, o tom bychom mohli mluvit tak dlouho, Martina, viď? Ale ještě já bych tady jako chtěla přinést, že to není něco nedosažitelného, to, o čem se tady teďka hovořil, to místo hojnosti. Ono tady pořád je teď a tady k dispozici a každému. To je na tom vlastně to vtipný. Jo, já už teď mi tam šlo asi 30 jako odpovědí na to, jak mluvíš, protože přesně to tak vnímám, jak říkáš, tak jenom zkusím rychle navázat. Určitě to chce jako velkou odvahu, jako změnit to, co vlastně v tom mém životě už je nefunkční. A buď mám tu odvahu a udělám to jako ze svý vůle, anebo mě pravděpodobně ten život v nějakém čase donutí, ať už jako velkou nepohodou, třeba psychickou, nebo nějakou nemocí, nebo třeba rozpadem vztahu, nebo nějakýma jinýma věcma, protože ten život nás vlastně vždycky vede jako ve výsledku k sobě, k té naší podstatě. Akorát my vlastně tou hlavou a tím egem a těma strachama a těma věcma prostě to komplikujeme si zbytečně. Jo. A co se týče vlastně toho sledování reality mezi řádky nebo čtení reality mezi řádky, tak to přesně, to můžeš jako dělat v tom běžném životě, protože akorát je to trošku těžší, protože jak jsme jako hodně v té hlavě a hodně v těch informacích, tak jako ani si třeba těch znamení, které se nám dějou, jako nejsme schopni všimnout, nebo nejsme schopni jako vyhodnotit, s čím to souvisí. Ale obecně vnímám, že ta naše realita vlastně je taková jako bílý plátno nebo možná virtuální realita, která jako z toho našeho nitra se nám ven jakoby promítá to, co jako, čemu jako skutečně věříme, jo? To, co máme jako skutečně uvnitř a to se nám manifestuje v tom vnějším světě. Jo? Konec konců, když si zase vezmu tady na pomoc vědce, tak já teďka nevím přesně to číslo, kolik máme jakoby denně těch bitů vstupních informací, jako obrovské množství, ale vlastně ten mozek selektivně vyhodnocuje jenom nějaký jako zlomky procenta, ale to vyhodnocování, to, co vlastně my si všimneme z té reality vnější, je právě daný na základě těch našich minulých zkušeností a těch našich programů a těch našich ochranných filtrů. To znamená, jedna situace může být pro někoho naprosto diametrálně odlišná než pro někoho jiného. Právě jakoby podle toho, jaký desetinky procenta si z toho ten člověk vlastně vyfiltruje. Nikdy nejsme schopni vidět ten celek, protože ten celek je prostě obrovský a nejsme schopni jakoby takové množství informací vyhodnocovat. Ale právě pokud jsme schopni dostat se do nějakého vnitřního klidu a začít si jako uvědomovat a sledovat ty znamení u cesty, jo, co se nám prostě děje, jo, co slyšíme zrovna jako v rádiu, kdo nám přines už po třetí nějakou informaci, jo, proč jsem zrovna, nevím, naboural auto, na co jsem u toho jako myslel, jo, a takhle jako spousty jakoby dalších věcí, když si tohleto jako vytrénujeme, tak nám to může obrovsky pomoct jakoby poskládat ten celkový obrázek. Já tomu říkám, že to je takový jakoby skládání obrázku po pixelech, po těch jakoby jednotlivých bodech a každý vlastně umí tu realitu mezi řádky číst jiným způsobem. Jo? Někdo prostě sleduje takhle ty znamení, někomu to chodí ve snech, někomu prostě v meditaci, někomu se to ukáže ve tmě, někdo prostě použije třeba nějaký psychedelika. Jo? Těch jako metod je jako v obrovském množství a každému funguje jakoby nějaká jiná. Jo? Mně třeba úplně nefunguje jako meditace, ale funguje mi prostě třeba samota v lese. Jo? A to zase jako nefunguje někomu jinému a tak dále. Takže je dobrý si najít jakoby ty naše komunikační kanály, kterými jsme schopni jako postupně ten obrázek po těch pixelech prostě si skládat. Jo? Ale neměl by člověk mít to očekávání, že se mu to jako nějak zázračně okamžitě celý vyjeví. Občas se to taky stane, ale z mý zkušenosti v 95% případech je to opravdu jako ta postupná práce, kdy prostě přes
100, 200, 300 znamení u cesty, mě to začne někam směrovat nějakým směrem a já když jako mám tu odvahu a udělám ten první krok tím směrem, jo, třeba že dám výpověď v té práci, tak mě to ukáže nějaký další krok, který můžu udělat, jo, ale zase třeba vidím jenom ten jeden, jo, další a zase pak nějaký jeden další. Takže je to vlastně neustálý jako vstupování do nejistoty, do důvěry a následování vlastně toho vnitřního vedení, už tomu říkáme intuice, srdce nebo něco takového. Já bych se ještě vrátil k té důvěře, protože ta důvěra v to, že to je vůbec možný a že to univerzum je vlastně pole nekonečných možností a ta hojnost, že je neomezená. A my jako jsme hodní a schopní toho, aby jsme tady z toho pole si mohli to čerpat, tak jako dokud tomu jako neuvěřím a nezačnu podle toho dělat ty kroky ve hmotě, tak to jde strašně pomalu, strašně špatně. Jo? Takže je to opravdu velký jako odvaze v tomhle. Děkuju. Absolutně s tím souhlasím. Moje zkušenost je taková, že to může vlastně pro někoho, a pro mě to tak vlastně paradoxně, když jsem si začínala tady ty střípky spatřovat u sebe, tak pro mě to vlastně bylo nebezpečné. Pro mě to nebylo místo, ze kterého je bezpečný se na ten svět dívat. A já tady chci se vrátit k tomu, že ta odvaha je velmi důležitá a pro někoho funguje. A pro mě to taky tak často fungovalo a funguje to někdy i doteď, že je potřeba udělat velký krok. Ale pokud někdo cítí, že nemá kapacitu na toho udělat, tak je to úplně OK. Je to možný, u každého to je vlastně jinak. A je možný to dělat pomalinku, po malých krůčkách. Asi není úplně funkční tlačit vyloženě na sebe, protože to zase tlačí to ego. Ale že je to vlastně o tom objevování, jak se sebou nakládat. Jak nakládat s tím svým vnitřním, neviditelným světem, o kterém nás vlastně jako nikdo neučil a jdeme vlastně pokus omyl často. A zároveň ještě tam ta duše, ty nápovědy jsou tak jemný, to takový ten šepot, jak se říkal vlastně. Ale není to jako něco, co by nás jako zvenčí jasně nám otočilo hlavu a nasměřovalo nás. A většinou to přijde jednou jemně. Ono se to pořád jako jemně upomíná, ale není to hlasitý. A ta mysl má tendenci a jednoznačně to umí překřičet. Takže mně vlastně přijde důležitý aspekt i nějaký laskavosti k sobě, neurvat to, což pro mě to byla jako, a to myslím, že mám to vnímání poměrně jako jemný a jsem navíc nastavená jako žena teda, že jo, ale jaký to je pro muže vlastně tohleto? Hele, já jsem v tomhle trošku víc jako právě ten skokán, jo, do propastí, takže já jsem jako často dělal takový jako ty velký jako věci, jo. Ale samozřejmě to není jako vhodný pro každýho, jo. Opravdu jedna možnost je fakt skočit do té propasti a absolutně jako věřit, že ty křídla mi narostou těsně předtím, než dopadnu. Ale často se stane, že ty lidi jako skočí do té propasti, že třeba dají výpověď v té práci, nevědějí, co by, začnou jim docházet třeba peníze na účtě, nebo už to trvá příliš dlouho a oni zase se třeba někde nechají zaměstnat a udělají nějaký jako další kompromis. Jo. Ale často, když jako bys to ještě chviličku vydržela, až fakt třeba prostě seš v účtě na mínusu, tak se ti teprve jako začne ukázovat ty první krůčky a začne tě to víc. Protože moje zkušenost je taková, že to univerzum vlastně testuje tvoji víru. A dokud jako ty neukážeš, že tu víru opravdu jakoby máš, tak se ti jakoby nedějou ty velký zázraky. Možná se ti dějou takový ty malé věci po malých krůčkách, ale velký zázraky znamená jako ukázat univerzu opravdu jako velkou víru v to. Jo. To je prostě klíč. Ale současně je možné jako vstupovat za tu hranici komfortní zóny po těch malých krůčkách, ale ideálně pořád a stále, protože jinak ten posun je zase příliš pomalej. Když jako jednou za měsíc uděláš jeden malý výstup z komfortní zóny, tak tě to asi moc jakoby neposune, ale když jich uděláš 10-20 jakoby za den malejch, tak už tě to zase samozřejmě za nějaký čas jako posouvá podobným způsobem. Takže každý se musí nacítit, co je to jeho, a taky to samozřejmě může být jako v různých oblastech. Jo? Já nevím, třeba OK, tak zatím zůstanu v té práci a začnu si přitom něco jakoby rozvíjet, to jsou takové jako třeba menší krůčky, ale třeba v nějaký jako jiný životní situaci potřebuji jako udělat jako jasný sek a jasný vymezení si svých hranic a jasně v tom jako postupovat. Jo? Takže to není tak jenom, že
Každý to má jinak, což jako je pravda, ale může to být v každém životním období a možná i v každé jako v oblasti života. Jo? Jako, takže je možný s těma nástrojema nakládat jako různě v tomhle. Děkuju. Ale je ta důvěra. Jo? Opravdu jako absolutně jako uvěřit tomu, že vlastně je možný to, po čem jako hluboce vnitřně toužím. Já říkám, že nejdůležitější pravidlo, který jako já předávám, je, že musíš se rozhodnout, čemu chceš uvěřit. To musíš je tam z toho důvodu, že my se stejně rozhodujeme nějakým způsobem, byť jako třeba nevědomě, podvědomě, furt se nějak rozhodujeme, čemu vlastně věříme. Akorát si to neuvědomujeme. Takže proto je tam to musíš. A rozhodnout se, čemu chceš uvěřit, to je vlastně ta naše svoboda. Já vnímám, že když to vezmu trošku teďka biblicky, tak ta svobodná vlastně vůle, jo, jakoby, kterou nám Bůh dal, je právě v tom, že my se můžeme rozhodnout, čemu chceme uvěřit. Což je docela jako zajímavý, protože my si jako do velké míry myslíme, že něčemu jako věříme, ale že to tak je daný a že to nemůžeme změnit. Ale my můžeme vlastně v tom našem mindsetu nebo soulsetu, jak to budeme nazývat, se rozhodnout, že uvěřím prostě, že ta realita funguje jinak, jo? Nebo že, nevím, buď lidi jsou zlí, nebo lidi jsou hodní, jo? A tak dále. Já se můžu rozhodnout, čemu uvěřím, a když tomu jako uvěřím opravdu hluboce, nejenom jako, že si to teď chvilku jako afirmuju a pak stejně se vrátím k tomu starému, tak když tomu skutečně uvěřím, tak se mi to začne manifestovat v té realitě. A to je skvělý, protože když začnu já vidět ty první změny v té realitě, že něco se děje jako jinak než předtím, tak o to víc tomu můžu začít uvěřit, jako věřit už na základě těch důkazů a o to jako zase víc prohlubuju tu víru a o to víc se mi to manifestuje v té realitě. Jo? Já jsem vlastně člověk, který chce vždycky vidět, že se to nějak jako realizuje, manifestuje v té hmotě, protože jinak to jsou jenom jako ezokeci, že jo. Takže já si to vždycky jako ověřuju, jestli se mi to jako projevuje v té realitě, i třeba v tom biznesu, nebo jakoby v dalších aspektech. A musím říct, že když ta víra je jakoby dostatečně jako velká a dostatečně dlouho, tak se vždycky začne měnit ta realita. A když mám jakoby tu schopnost číst tu realitu mezi řádky, to znamená být v tom dostatečně vnitřním klidu a koukat se, co mi to vlastně chce říct, ta situace, tak to v tom vždycky se naučím jakoby číst, jo? Protože ta realita nám vždycky jako zobrazuje ten náš jako vnitřní stav, jako není to tak, že já když chci něco změnit, tak to měním jako venku v tom okolí, ale primárně musím změnit to svoje nastavení uvnitř a pak samozřejmě začít dělat ty kroky v tom vnějším okolí. Bez toho jakoby nastavení uvnitř, když jenom dělám ty kroky v tom vnějším světě, tak to většinou jakoby není trvalý, nebo to má jako jiný výsledek, než bychom jako hluboce si přáli. Ano. Tak máme to zřejmě podobně, že jakmile ty začneš mluvit, tak mě to tam taky okamžitě nabíhá a to máš asi podobně. Já bych se ještě vrátila k té odvaze a k těm jako počátečním krokům, protože po tom počátečním kroku, to, co se pravděpodobně stane, ať je jakýkoliv, a může být maličkej, jo, může to být výpověď ze zaměstnání, ale je důležitý následovat, aby to nebylo z hlavy. Když si hlava řekne, aha, tak všem to funguje, tak já teď asi dám teda výpověď ze zaměstnání a tak jsem teda zvědavá a budu v důvěře. Musí to být ten vnitřní impuls, že mě to tam vlastně jako vede. Já vidím, že se nadechuješ, Martine. Ještě prosím tě, já to jenom dokončím. Ano. Ale tady po těch krocích, o kterých ty jsi mluvil, tak pravděpodobně nastane to, že tam přijdou nějaký strachy. Že jako se otevřou nějaký dveře, které do té doby to výjití z komfortní zóny otevírá dveře, které do té doby byly zavřený a kterými jsme neviděli. A my tam začneme spatřovat nějaké části sebe sama, o kterých jsme netušili, že tam jsou a to je dobrý vědět vlastně. No přesně, nemůže to být jenom ten mindset, jo, ale právě to musí být i ten soulset, jo, protože ten mindset nás hodně jako učí takový ten americký přístup, to pozitivní myšlení a tak. A ono to jako do určitý míry nějak jako funguje, jo? Že když si budu dostatečně dlouho něco opakovat, vizualizovat a tak dále, takže se mi to jako stane. Ale teď jde o to, z jakého místa já jsem jako k tomu přistupoval. A když k tomu přistupuju právě z různých míst jiných, než je opravdu to moje místo té duše, typu prostě ty strachy, zranění, ego, tak sice se mi to s velkou pravděpodobností do toho života manifestuje, ale bude to mít jako jiný výsledek, než já jsem si představoval. A proto je přesně potřeba jakoby naučit se jako slyšet ten jemný hlas z duše, ty naše pocity, tu naši intuici, to, co jako opravdu jako hluboce v nás jako rezonuje a šeptá nám, kudy máme vlastně ten další krok udělat, protože pak je to vlastně z toho správného místa, může nás to dovíst tam, kam my jako hluboce jako potom jako toužíme, jo? Ale často to je
takže nám to přinese ne to, co jako chceme, to je většinou z té hlavy a z toho ega, ale to, co jako skutečně jako potřebujeme. Jo. To znamená, jako opravdu se naučit koukat, jako cokoliv, co dělám, z jaký hluboký vnitřní motivace mi to jakoby jde. Jo, a to je často jako pod nějakýma několika vrstvama, jo, že prostě hlava řekne, že to je jakoby odsaď, ale když jako opravdu jako jdu a potkám se i třeba s tím nepříjemným, co mám jako v sobě, tak zjistím, že tam je nějaká skutečná motivace jiná, že tam je nějaký strach, že tam je nějaká závist, že tam je nějaký pocit nízkého sebevědomí, že tam jsou prostě nějaké věci, které já třeba úplně nechci vidět, ale když se s nima skonfrontuju a vlastně dokážu si přiznat, že to z tohohle místa jde, tak se to může pak jako relativně samopostupně nějak začít měnit, anebo to začnu měnit prostě potom vědomě já. Takže to je jako první věc, opravdu v každé chvíli se koukat, z jakého místa to dělám a současně, co mi říká ta realita, jo? Protože já někdy třeba nedokážu se podívat úplně, z jakého místa to dělám, ale když vlastně ta realita mi to nějak jako zrcadlí, to třeba jakoby nejde, jo? Nebo to má jiný efekt, než jsem jakoby očekával, nebo se to nějak jako komplikuje, nebo z toho nejsem šťastný, přestože jsem to dosáhnul, tak vlastně my se přes tu vnější realitu dokážeme jako zpětně podívat na to, z jakého místa to vlastně jakoby šlo a vlastně to změnit uvnitř a pak se zase koukat, jak se to vlastně mění v té vnější realitě. Jo? Je to takový jako zpětnovazební systém, jak vlastně s tímhletím pracovat. Děkuji. Když mluvíš o vnější realitě, tak mě tady zase napadá, že to jsou vlastně ty každodennosti. Že to zrcadlo, to zrcadlo toho našeho vnitřního nastavení máme pořád k dispozici. Vztahy, krásný zrcadlo. Cokoliv vlastně. A ještě mi teď utekla jedna, jak jsme mluvili na začátku u těch strachů, jo. O tom, co jsi říkal, že se může objevovat. Prostě být s tím, co je. Že to tak teďka v tuhle chvíli, cokoliv se objevuje, prostě může být. A já s tím vlastně nemusím nic dělat. Já to vlastně totiž velmi často ani nemusím měnit. Ono vlastně stačí, když to spatřím. A když si postupně v sobě buduju tu kapacitu zůstat s tím, co se objevuje, co je teď a tady. A nemusí to být vůbec příjemný. A chceš něco k tomu dodat? Protože já na to chci navázat ještě něčím jiným. Povídej. Jo, já jsem jenom k tomu chtěl říct, že my jsme vlastně strašně zvyklí koukat se jakoby jenom ven. Jo? Vlastně všechnu tu pozornost dáváme jakoby ven a snažíme se jako měnit tu naše realitu venku a že když teda uděláme něco venku a budeme konečně ty bohatý a já nevím, slavný a něco, takže budeme jako šťastný uvnitř. Jo? Ale to se vlastně jakoby neděje. Jo? Já znám obrovské množství jako slavných a bohatých lidí a skoro nikdo z nich opravdu není jako hluboce šťastný a naplněný, jo? Nebo je jenom chvíli, ale dlouhodobě ne. Takže znova zase jako je to o tom, jako otáčet ten svůj pohled a tu pozornost dovnitř a přesně jak říkáš, jako někdy stačí se jenom koukat, co tam uvnitř mám, ani to nepotřebuju nějak jako měnit a ono se to jako samo začne nějakým způsobem jako přetvářet. Díky. Mě to baví jako neuvěřitelně, protože to je vlastně to, co jsem chtěla přinést tady jako otázku nebo jako náhled, co to přináší totiž potom v okamžiku. A už teďka, když já mluvím, tak já si uvědomuju svoje tělo. To už je to, že uvědomuju si, co se kolem děje. Uvědomuju, jak se cítím. Uvědomuju se. Ale zároveň jako mám plnou pozornost i k tomu rozhovoru s tebou. A to je vlastně to, co můžeme v tu každou chvilku dělat, postupně otáčet tu pozornost dovnitř, protože co se potom, Martine, co je tvoje zkušenost, by mě zajímalo, co se potom objevuje a jaký vliv to má vlastně na nás? Já ještě doplním, že právě to tělo je jeden z dalších komunikačních kanálů, jo, který nám může velmi dobře dávat najevo, jestli jako jdeme správně v souladu a nebo ne. Konec konců je mnoho knížek o psychosomatice, kde když prostě nás bolí, že jo, nějaká část těla nebo máme s ní nějaký problém, tak nám to něco vlastně říká o nás, o našem vnitřním nastavení. A nebo když se vlastně něco venku děje, tak můžu sledovat to tělo, jestli se spíš jako stahuje, nebo jakoby je tam nějaká jako úleva a kde mě vlastně co jako bolí a tak dále. A zase jako někomu třeba funguje tenhle ten kanál. A ta tvoje otázka ještě jednou, pardon, byla, co se děje, když teda takhle jako v tom fungují. No, jaký vliv na tu kvalitu života, bych to možná formulovala, má to, když vlastně člověk tu pozornost venku začne otáčet postupně k sobě a následuje tu svoji duši?
Jasně. No, je to tak, že když jako to neděláme a žijeme vlastně z té hlavy, z toho ega, z těch strachů v tom jako vnějším světě, tak pravděpodobně jako nejsme hluboce jako šťastní, hluboce naplnění a samozřejmě se to pak projevuje i na nějakých psychosomatických onemocněních a dalších věcech. Prostě jsme tam, kde jako většina naší společnosti dneska, protože většina naší společnosti takhle jako funguje, takhle jsme se to naučili. Oproti tomu, když já začnu jakoby naslouchat tomu šepotu své duše a koukat se vlastně dovnitř, tak vlastně konám z úplně jiného místa. Není to takový jako konání z toho ega strachu, který vlastně mě nutí jakoby dělat nějaké činnosti v té vnější realitě, nebo si stanovovat třeba nějaký cíle, který jako chci dosáhnout. Ale vlastně, když jednám z tohohletoho místa, o kterém se bavíme, tak nás to vlastně samo vede. Většinou to není tak, že jako vidím, kam jakoby jdu, ale vidím jako jeden další krok. A když ho vlastně jako udělám s tou důvěrou, že ano, cítím, že tenhle krok mám dělat, přestože hlava mi říká, že to je blbost, přestože tam je milion strachů, ale já stejně vlastně ten krůček nějakým způsobem jako udělám. A pak vlastně vidím v té realitě, že se mi to vlastně nějak jako zrcadlí pozitivně, tak dodám si odvahy a udělám ten další krůček. Tak vlastně v každém jako přítomném okamžiku jenom jako sleduju, co se děje ve mně uvnitř, jak mi to ta realita vlastně manifestuje a jaký je teď ten správný další krůček, jako jeden, jo, nebo dva. A když tímhle tím způsobem jdu, tak docházím vlastně k tomu, že jednám jakoby jako v hlubokém souladu se sebou a s tím celkem a jsem vlastně jako v úplně jiném stavu jako bytí a vědomí, i jakoby z hlediska i manifestace té reality kolem mě, než když bych jednal jakoby tím jako starým způsobem, jakoby, o kterém mluvím, jo. A pak vlastně už nemám ani žádný cíle a nechávám se vlastně tím víst a teprve jako třeba nějakým zpětným pohledem jako vidím, kam mě vlastně ta duše nebo to univerzum vede a jako většinou to je takový, jako že koukám s otevřenou pusou, jako kam mě to vlastně jako dovedlo, byť vůbec jsem neměl třeba záměr tam jít a kde vlastně jsem a že bych vlastně tohle z hlavy ani jako nikdy vůbec jako nevymyslel, nemohlo by se to jako stát, vlastně se ti v tom životě dějou jakoby malý a pak už jako velký zázraky. A možná řeknu jeden příběh, který je vlastně až jako neuvěřitelný, když se vrátím zpátky k té hojnosti a k penězům, který se mi vlastně jakoby stal, který vlastně možná už jako ukazuje v té hmotě, jak tě to potom jako vede. Jo. Ten příběh se jmenuje Investuj do Bitcoinu. A já jsem vlastně asi před 2-3 lety zvažoval, jestli mám dát nějaký peníze do kryptoměn, protože na jednu stranu mě to jako hodně jako lákalo, protože jsem jako technologický člověk a vidím v tom jako ten obrovský potenciál, jaký to má jako do budoucna pro lidstvo, ale současně moje druhá část říkala, že to je nějaká jako spíše jen jako finanční spekulace a že to jako nepřináší úplně nějakou velkou přidanou hodnotu. A tak se to ve mně trošku jako pralo a začal jsem teda víc jako studovat ty věci, jak to jako technologicky funguje, jako několik týdnů nebo měsíců jsem v tom ležel vlastně od rána do večera a snažil jsem se to nějak jako vymyslet jako hlavou teda, jo, a ta hlava fakt byla úplně zavařená, protože je to jako velmi jako složitý a neustále se to mění. A mě to jako vlastně začalo už štvát tomu jako věnovat ten čas a úplně jsem cítil, jak se ve mně jako kumuluje to napětí a že už jako je tam jako vlastně ten strach, že jestli do toho dám ty peníze, že jako o ně přijdu, anebo že to jako není úplně jako správný do toho dávat ty peníze a vlastně strašně se to ve mně jako mlelo a to tělo už se dostávalo jako do obrovského napětí, takže už jsem ani nemohl ty videa sledovat nebo to číst. A tak jsem si říkal, hele, tak tohle jako asi není úplně dobrý. A už jsem jako experimentoval v té době s těma věcma, o kterých se tady bavíme. Tak jsem říkal, tak to zkus jako tím novým způsobem, jo? Tak jsem se tak jako uvnitřně naladil a říkám, hele, pane bože, tak mi prosím teda jako dej nějaký znamení, jestli teda do toho mám investovat nebo nemám, já fakt prostě nevím a úplně to jako odevzdávám, už jako do toho nebudu čumět, žádný informace zjišťovat a jestli do toho mám jako dát nějaký peníze, tak mi prostě řekni kdy a jak a co a jakým způsobem, jo. A úplně jsem to pustil, jo. A takhle jsem si to párkrát jako zopakoval, jako tuhletu, jakoby ten záměr jsem jako vyslal, no a uběhlo pár týdnů nebo menších měsíců, nevím přesně, jak dlouhá to byla doba. A tady u nás na Božím měli naši přátelé svatbu a já takhle jdu zvenku z terasy jako dovnitř, tam byla taková svadební tabule, kde se psal program a tak. A zezadu té tabule vidím nějaký jako tak 6-7 letý dítě sotva umělo psát a to tam píše investuj do Bitcoinu. A mně to vůbec tu chvíli nedošlo, úplně husinu, jak o tom mluvím. A prošel jsem tou místností a hlavou mi jenom šlo, jak to dítě ví, co je to Bitcoin, sakra, jako jo.
A došel jsem do vedlejší místnosti a tam mě seplo, že jsem vlastně si dal ten záměr a říkám, to není možný, to se mi muselo jako zdát, jako jo. Tak jsem se vrátil zpátky do té místnosti, dítě už tam nebylo a na té tabule fakt bylo napsané investuj do Bitcoinu. A moje hlava teď začala vymýšlet, jak jako je to možný, jo? Jak se mohlo stát, že nějaký dítě to tam píše, protože přece není možný, aby mi takhle univerzum jako posílalo tu informaci. Takže jsem jako nad tím mnoho hodin šrotoval a fakt jsem jako nedošel k jediný racionální možnosti, jak by bylo možné, že prostě 6letý dítě ti píše na svatbě na tabuli investuj do Bitcoinu. Takže musel jsem rezignovat a říct si, hele, asi fakt takhle transparentně se mnou univerzum jakoby komunikuje. A teď jako jsem k tomu mohl přistoupit různýma způsoby. Jenom si říct, jo, hele, tak to je dobrý, fajn. A nebo teda jako udělat ten krok v té hmotě. Takže já jsem se rozhodl uvěřit, že teda se mnou takhle k univerzum komunikuje. A udělat ten krok ve hmotě, takže jsem vzal všechny volné prostředky, které jsem měl a nainvestoval jsem je do Bitcoinu a ještě tam trošku zainvestovala hlava, takže jsem ještě něco dal do Etherea, protože mně přišlo dobrý to mít jako diverzifikovaný. A dneska vlastně, a nebylo to jako málo peněz, bylo to fakt jako hodně, jo. A dneska ty peníze mají trojnásobnou hodnotu, jo, v tom kryptu. A ještě to půjde jako pravděpodobně hodně výrazně nahoru. A to už jsou potom jako pro mě fakt takový ty boží zázraky, kdy jako, když se naučíš tu realitu číst mezi řádky a fakt tam máš tu důvěru, tak to univerzum s tebou komunikuje takhle prostě úplně jako přímočaře. Jo. Ale tohle se mi fakt stalo jako zatím jednou v životě, že to bylo takhle jako úplně brutální. Většinou to jsou jenom jako nějaký náznaky, jo? Že třeba bych na té svatbě potkal někoho, kdo třeba zainvestoval do Bitcoinu a řekl mi, hele, to je dobrý, já jsem na tom vydělal peníze a má to pro mě takovýhle smysl a tak dále, jo. A tak třeba bych potkal 3-4 lidi a tak nějak by se mi to poskládalo třeba z tohohle, ale tohle bylo úplně jako naplacat to jasně, jo. Já se směju, jo, protože to hlava to absolutně nemá šanci vymyslet, ale ona nemá ani jako šanci to pobrat vlastně. A tyhle ty jako velký nebo malý zkušenosti je to, co já vnímám, že nás vlastně posunuje do té důvěry. A ještě když se vrátím k té důvěře, jinak boží historka, jo, to je prostě díky, že to přenášíš, protože to si myslím, že může být pro mnoho lidí jako velmi aha, inspirativní. Boží historka u vás vlastně jiný historky být nemůže, že jo, to se vylučuje. Ale u té důvěry, jo, mně vlastně přijde zajímavý, jak my jsme naučení zpochybňovat cokoliv, jak ta hlava dokáže zpochybnit a jako rozmluvit si cokoliv. Ale třeba my vůbec jako nemáme pochybnosti o tom, že naše tělo bude ten den fungovat tak, jak má. Ale přitom je to úplně stejný. My vůbec jako nepotřebujeme řídit, jestli teda bude to srdce tlouct tak, jak má, jestli budou všechny jako chemické procesy v těle fungovat tak, jak mají. Přitom je to pořád jeden zdroj, který to ovlivňuje. Ale když je to v té oblasti, kde jsme, vidím, Martine, že se nadechuješ, když je to v té oblasti, kde vlastně na to nejsme zvyklí a u tebe je to oblast peněz, evidentně naprosto jakoby ty finanční jako hojnosti, která se potom přelejvá dál a mě k tomu ještě napadá jedna věc, jo. Ale chci říct, že tady ten princip, který ty přinášíš, není jenom o penězích. Přesně. Byť je to lákavý. No, ještě dám prostě povědět. On funguje přesně ve všem. Já i říkám, že v té naplněné hojnosti, která je primárně jakoby o těch jako financích a té hmotné hojnosti, že jsou jako principy, které ale fungují obecně v jakýkoliv části života, byť možná mírně jakoby modifikovaný, jo? Protože to je jako obecná životní filozofie, jo? Propojení jako spirituality s tou materiálností. Ale my často vlastně tyhle ty věci si říkáme, a to byla náhoda, jo, jako v nás to nějak jako zarezonuje, nějak to jako v nás fakt jako rezonuje, říkám, ale to byla náhoda, tomu dítěti to určitě někdo řekl, že to tam má napsat, jo, prostě, to byla náhoda. A tím si vlastně jako tuhle schopnost jako oslabujeme, jo, naopak, když my vlastně začneme tomu jako postupně věřit, že to je proces, že jo, to nejde jako si říct, tak teď prostě všemu věřím, co mi prostě přijde, ale je to jako postupný budování důvěry. Ale když já jako dokážu říkat těm věcem jakoby ano, byť jako moje hlava říká, hele, to je jako blbost, to je úplná jako blbost, ale nějaká druhá moje vnitřní část říká, hele, je dost pravděpodobný, že mi to chce něco jakoby říct, jo? Tak jenom jako nějakou část vědomí třeba to připustím, byť 80% třeba hlavy říká, že to je blbost. A tohle, když dělám jako systematicky, tak postupně jako si buduju tu důvěru a rozhoduju se, čemu vlastně uvěřím. Protože náhody jsou jenom nepoznané souvislosti. To je všechno vlastně, ta realita, všechno, co se nám děje, tak nám ta realita jakoby něco o nás říká, o nějaký naší části v nějaký úrovni našeho vědomí.
akorát my jako jsme to zapomněli číst. Jo. Takže je potřeba se na to začít jako rozpomínat a třeba si říct, hele, OK, v nějaké části života to třeba začnu poslouchat, třeba v těch penězích, nebo v mém poslání, nebo v partnerském vztahu, nebo v něčem. Jo? A třeba ty ostatní oblasti života zatím jako neřeším, protože ještě na to nemám tu kapacitu, protože každý z nás má pravděpodobně v nějaké oblasti života jako větší schopnost jakoby to rozvíjet, ten způsob toho mindsetu a soulsetu, než třeba v jiných oblastech, kde to je prostě jakoby těžší. Jo? I pro mě třeba, já jako cítím, že pro mě třeba skvěle funguje jakoby právě ta hojnost peníze jako poslání, ale třeba v partnerských vztazích, když se to snažím aplikovat, tak tam mě to jako funguje mnohem hůř, protože tam mám nějaký jakoby starý, silný přesvědčení, nebo možná můžeme říct si třeba nějaký karmický zatížení ještě z minulých životů, kde vlastně tyhle ty principy je pro mě mnohem těžší je aplikovat, jo? Ale zase to mám jako otevřený v té hojnosti. A chci říct ještě, že tyhle ty principy vlastně mnohem líp fungují lidem, kteří už jsou jako na určitý úrovni vědomí, už si vlastně jako spoustu věcí jako zpracovali právě různý strachy, jsou schopni aspoň trošku jakoby se nějak jako naciťovat, slyšet to tělo, co jim říká ta duše, odmakali si možná už nějakou jakoby karmu, kterou měli těžkou, protože když máme jakoby ty těžký záseky, těžký strachy, tak jsme vlastně na nízký úrovni vědomí a je pro nás jako strašně jako těžký se dovibrovat na tu vyšší úroveň vědomí a uvěřit, že to vůbec jakoby mohlo být jako možný. Jako jo. Takže je to prostě nějaká práce jakoby celoživotní tohleto. Jo, já tomu říkám, že každý máme nějakou lepivou oblast v tom životě, kde prostě ty věci jsou pro nás těžší to aplikovat, ale v určitých, ale zároveň každý máme nějakou oblast, kde to žijeme. Ano, ano. A nevíme o tom často třeba, jo? Že spousta lidí vlastně žije tyhle ty principy, ale vůbec o tom nevědí. A ta míra toho vědomí, já vnímám, že to je jenom ta míra našeho vlastního uvědomění, vidění toho, jako rozpoznání, rozlišení. A k tomu docházíme nějakým jako, když bych to jako mohla nazvat, tak je to jako rozlišování nějakých vlastně cestiček, kterými jsme schopní ty věci jako vnímat. Někdo to má přes tělo hodně, což mám třeba já, ale zároveň mě chodí jako vize. Někdo to má takhle prostě jasně, aby ta mysl se povolila do toho, že všechno je jeden celek, všechno je jeden zdroj, tak to má prostě přes peníze a chodí mu vzkazy na nástěnce, že jo, to prostě jako nevymyslíš vůbec. Ono ještě taky je důležitý, jako proč ty peníze jako chceš, jo? Protože já, kdybych třeba chtěl, jako abych si právě pořídil ty 4 Ferrari a bylo to právě z toho ega a z nějakého jako nízkého sebevědomí nebo tak mi pravděpodobně nepřijdou. Ale já to mám i nastavený tak, že jako vlastně já vnímám, že těch peněz už mám jako dost a říkám, jako OK, univerzum nebo bože, jestli mi chceš jako poslat další peníze, OK, já jsem jako teda na to připraven. Byť je to vlastně svým způsobem jako služba, jo, protože když ty peníze máš, tak je to jako náročný. A řekni mi teda, na co je mám jako bohulibě použít. Jo? Takže já vlastně jako odevzdávám úplně jakoby tu vůli do těch božích rukou nebo do toho jakoby univerza. A díky tomu se ti vlastně může jako rozšiřovat ten kanál, protože ty vlastně jako, jak říkají šamani, seš ta dutá kost, skrz kterou to vlastně jenom jakoby se koná ta boží vůle nebo ta vůle toho univerza. Ale to neznamená, že vlastně ty by ses v tom nějak jako obětoval. To je současně i to nejlepší pro tebe, jo? Protože vlastně co je v souladu s tím univerzem, je i nejlepší pro tebe a ty jsi pak jako nejvíc jako naplněná, šťastná v tom svém místě síly a tak dále. A ještě mě napadá jedna strašně důležitá věc, jako proč vlastně lidem ta hojnost jako neproudí. Tak je to, nejčastější důvod je ten, že vlastně s tou velkou hojností, nebo čím větší máš hojnost, tím vlastně narůstá tvoje jako zodpovědnost. A to jde vždycky jako ruku v ruce, protože ty, když jako máš velkou hojnost, tak se zvyšují tvoje životní možnosti a můžeš vlastně mnohem víc jakoby věcí jako dělat, zažívat, realizovat. Máš nějakou moc, kterou jako nemáš, když seš jako v chudobě. Ale s tím často se jako zaktivuje to ego, když jako máš ty peníze a často tě to jako svede někam na cestí, takže začneš jako dělat nějaké věci, které nejsou jako v hlubokém souladu s tebou a vlastně jdeš jako špatnou životní cestou. A jako převzít tu zodpovědnost je jako velmi těžký a právě proč lidi nemají tu hojnost, tak je to, že si ji podvědomě zablokují tím, že
nechtějí jako přistoupit k té zodpovědnosti, která s tím vždycky prostě je spojená, protože mají jako podvědomou obavu, že by tohle nezvládli. A tak si vlastně zablokujou tu hojnost a jsou radši v té chudobě, která je vlastně jako bezpečnější. Ale tohle celý probíhá na absolutně jako nevědomý, podvědomý úrovni. To jako ani jako se nám nedostane většinou tohleto jako do vědomí a my třeba na té naplnění hojnosti děláme právě různý cvičení, jo? Že co třeba, kdybys měl miliardu na účtě, co bys vlastně s těma penězma jako chtěl dělat, jako, jo? A pak se koukáme, z jakého místa to jde. Takže to je taky takový jako dobrý cvičeníčko třeba, jak se s tím jako popracovat. Děkuju, to se dotýkáme zase tématu, kdy vlastně svoboda a zodpovědnost jako je potřeba, aby to bylo vybalancované. To je prostě třeba téma domškoláků nebo výchovy dětí, jako odejítí ze zaměstnaneckého poměru a vstoupení do OSVČ. Třeba, jo, to jsou tyhle ty věci vlastně. Ono to potom totiž klade, já to vnímám jako jiný nároky v uvozovkách, ale zároveň ten bod, o kterém ty mluvíš, tak já si dovolím říct, že už to je vlastně to, že to, co je nejlepší pro mě, to je v zájmu celku. Takže to už vlastně sebou zase nese jinou kvalitu, než tu zodpovědnost z té hlavy. Že tam je, přesně. Ono je to používaný, vlastně je to takový jako jemný a ne úplně dobře se to vkládá do těch slov. Já doufám, že to jako se v té esenci přenese. Ale Martine, pamatuj si prosím tě myšlenku. Já ještě chci říct, že ta hojnost jako taková, totiž u tebe jsou to peníze, který ty potom můžeš zase investovat a skrz tebe, od tebe, přes tebe, díky tobě, nechci říct dotákost, ale jako je to tak, jo, souhlasím s tím, můžou týct k ostatním, ale někdo jiný má tu kvalitu té hojnosti, nemusí to být jenom přes peníze, může to být, nevím, maluje, nebo cokoliv, jako jo, že to je ta hojnost. A ještě děkuju, že jsi odpověděl vlastně mi zpětně na tu otázku. Co to přináší totiž ve finále do života? Proč by to člověk měl dělat? Protože moje zkušenost je taková, ve 100% případů, zatím se mi nestalo, že by to bylo jinak, že tam je ta vnitřní radost, tam je ta spokojenost. Člověk je tak jako rozářený vlastně vnitřně. A není to způsobený ničím zvenčí. Ano, to je pocit, který se opravdu nedá tady jako dát do slov, aby jako jsme se o tom bavili, co to jako přináší, ale vlastně vnímáš, že vlastně funguješ a žiješ z úplně jiného místa, z jiný úrovně vědomí a že se vlastně, teď mám úplně husinu, jak o tom mluvím, to je vždycky takový pro mě signál napojení, tak se ti dějou vlastně v životě ty zázraky a vede tě to někam, kde ty bys to hlavou v životě nevymyslel, že to tam dovede. Jo? Já bych třeba před 5 lety vůbec jako netušil, že tady budeme se bavit jako takhle o hojnosti a že budu jako část mýho poslání tady předávat nějakou životní filozofii a hojnost, ale hodně prostě to k tomu dovedlo a hodně to prostě hluboce jakoby naplňuje v tom životě. Jo? A ještě jsem chtěl říct k té zodpovědnosti, že přesně to není pak jako ta zodpovědnost jako z hlavy, že já teda musím jako to nějak jako ustát a tak jako silově mít jako tu zodpovědnost, ale naopak, když ty se do toho jako úplně odevzdáš, úplně jako a máš tam tu absolutní důvěru, tak vlastně ta zodpovědnost už není na tobě, protože ty seš ta dutá kost, která si jenom jako naciťuje, co teď mám udělat za ten další krok, co mi ta realita vlastně říká o mně, o tom, jak to mám nastavený. Aha, OK, tohle mám ještě potřeba trošku přenastavit, aby to bylo z toho správnějšího místa. OK, z toho místa dělám ten další krok. A vlastně jako seš v tom flow, kde tě to jako vede. A vlastně, když to jako zase vezmu do toho druhého extrému, nemáš zodpovědnost za ty tvoje činy, protože pokud to máš fakt v té čistotě, tak ty činy vlastně, v těch činech ty seš jako veden, jo. A tohle už je moc velký, možná jako EZO, a nedá se to vysvětlit někomu, kdo to jako opravdu jakoby neprožil, jo. No, je to EZO pro tu mysl, která opravdu tam ještě nemá tu zkušenost, ale pro toho, kdo už má tam tu ochutnávku jako zažitou, tu zkušenost už tam má, tak to je vlastně jasný. A je tam jasný i to, že to nemůže být jinak. A že v tom je člověku vlastně moc hezky, protože tam je takový jako celkový uvolnění toho systému, bych řekla. A to neznamená, že všechno je na růžovém obláčku, přichází pořád nějaké jako možnosti, věci ke spatření, ale je to jiný prostě. Já bych řekla, že náš čas se pomalu jako chýlí ke konci. Jestli tam ještě máš něco, tak povídej, protože já věřím, že bychom si mohli povídat klidně ještě hodinu a jít jako do větších a hlubších souvislostí. Protože ten retreat třeba naplněná hojnost my máme 4denní a ani to tam všechno jakoby nestihneme za ty 4 dny, takže tady jako
vždycky mě utíkala mysl, a ještě tohle je potřeba říct, a ještě tohle, řekl jsem vlastně strašně málo k tomu, ale doufám, že tam nějaká esence z toho byla, tak bych chtěl pozvat vlastně diváky k tomu, aby si jako nacítili, co s nima jako rezonovalo. Jo? Zase nebrat to jako hlavou, že on říkal tohle, tak já to jdu dělat, ale možná 1, 2, 3 věty z toho, co jsme se tady bavili, vám zarezonovaly a ty jsou prostě pro vás teďka. Jo? A s těma větama vy můžete nějakým způsobem pracovat a vlastně rozvíjet to, jo? Aby zase tohle nebylo braný jenom jakoby hlavou. Takže to je takový jako základní přístup v tom životě, jako ve kterým je dobrý vlastně se poslouchat, jo? Co je teďka to pro mě, protože žádný univerzální pravdy nejsou. Jo? Prostě každý je v jiný fázi života, v jiný úrovni vědomí a je potřeba si právě naciťovat, která informace je teďka pro mě ta důležitá a co je 99% balastu, který prostě by hlava třeba chtěla nějak chrůstat, ale není to prostě pro mě teďka v tuhle chvíli. Možná bude za rok, za 2, za 3 nebo prostě v jiný životní situaci. Takže to je hodně důležitý a možná bych ještě chtěl pozvat diváky, pokud by je teda zajímalo tohleto téma víc, tak mám na Facebooku skupinu Naplněná hojnost a spiritualita v biznisu. Ta spiritualita v biznisu je vlastně o tom samém, o čem se bavíme, jenom víc aplikovaná pro lidi v biznisu, kteří už mají třeba svoje firmy nebo chtějí začít podnikat, jak to vlastně tyhle ty principy aplikovat do toho. A tam postupně zveřejňuji různé informace k tomuhle tomu, je tam pozvánka i třeba na ty retreaty a na podzim chci natáčet nějakou sérii videí o těchto jednotlivých principech, které jsme tady některý nakousli. Takže pokud vás to zajímá víc, tak se přidejte a budu se těšit. Děkuju. To je jako rozhovor s tebou, Martine, je radost, protože ty zodpovídáš jako vlastně, já se nemusím ptát, já jsem tě chtěla poprosit, kam by se nás jako pozval a co by bylo možné. Děkuju, že jsi to všechno řekl. A já jenom doplním, že to taky není náhoda, jo? Že vlastně potom, když vlastně seš jako naladěnej na to společný pole, tak už jako není potřeba někdy ani těch slov, ale vlastně ty otázky a odpovědi už ti tam někde chodí jakoby mimosmyslově a to je zase prostě to, o čem se jako bavíme, jo? Že pak se dělou takovýhle maličký zázraky, ty se chtěla něco zeptat, já už jsem na to odpověděl a tak dále. A zase můžeme si říct, je to náhoda, někdo řekne, že to je náhoda, ale já věřím, že to náhoda není, že to vlastně takhle se v té realitě manifestuje. Takže se rozhodněte, čemu chcete uvěřit. To je nejdůležitější, co můžete ve svém životě udělat. Amen. Amen. Děkuju moc. Taky bylo mi radostný se s tebou potkat. Tak vám všem přejeme krásný den, krásné dny, krásná teď, naplněná teď. Ahoj Martine, díky, že jsi udělal čas. Děkuju.